Rádi bychom v letošním roce nabízeli našim pacientům naše standardní programy, ke kterým patří operace robotické, 3D laparoskopické, endovaskulární zákroky a velké výkony v oblasti hrudní a břišní aorty, které patří k našim takovým základním kmenovým výkonům. Samozřejmě vedle těchto základních operací budeme nabízet i široké spektrum všech cévních zákroků, které jsou v cévní medicíně dostupné. V letošním roce budeme moci operovat na novém robotickém systému, který je označován jako Da Vinci XE. To znamená, že naši pacienti budou mít k dispozici nejmodernější přístroj pro minimálně invazivní operativu v oblasti aorty a pánevních tepen. K nejvýznamnějším a největším výkonům, které potom budeme našim pacientům nabízet, jsou operace torakoabdominální aorty, kterých děláme vlastně nejvíce v České republice a působíme v této oblasti jako superkonziliární pracoviště. K velmi významným a náročným výkonům dále patří také řešení infekce cévních protéz, které buď řešíme s použitím vlastních autologních náhrad, to znamená, že se odebírají vlastní žíly, které se potom implementují do tepeného řečiště po odstranění infikované cévní protézy, anebo jsou využívány cévní transplantáty, buď čerstvé nebo kryoprezervované.